Na Mariánsko-Lázeňském zimním stadionu se ve středu 16. března odehrálo exhibiční hokejové utkání mezi týmy HC Mariánské Lázně a HC Škoda Plzeň za účasti bývalých extraligových hráčů a hokejových internacionálů. Dneska na ledě, dá se říct, jak v týme HC Mariánské Lázně, tak v týme HC Škoda Plzeň se objeví docela dost známých osobností. Teď na autogramiáde už je tady přítomen Radek Smolinák, který nastoupí za tým HC Mariánské Lázně. Je to bývalý, respektive reprezentant, který loni vedl reprezentaci České republiky. Hokejový útočník Radek Smolinák hraje v současné době v kontinentální hokejové lize za tým Medveščak Záhřeb. Hokej je radost a když jsem doma po sezóně a mám čas, tak si zúčastním jakýkoliv takovýhle akce, kdykoliv to prostě lidem udělá radost, že se můžou podívat na hokej a konkrétně tady, co se týče Mariánských Lázní, tak já jsem tady strávil docela hodně času jako malej, jsme se jezdili s Kladnem na soustředění, takže já jsem k Mariánským Lázním celkem kladný vztah. Je na autogramiádě Jirka Jonák, taky bývalý hokejový reprezentant, a nastoupí v dresu Škody Plzeň. Mě to hromě baví ještě pořád hrát a hlavně je to setkání s lidmi, s kterými člověk se třeba moc nesetkává během toho roku, že je čas popovídat si, co kdo dělá, kdo kde hraje, jak pracuje a vyměnit si zkušenosti a informace. Z bývalých kladenských hráčů už jsou tady Petr Tatíček, přijede Petr Kasík, přijede olympijský vítěz Kabrle. Já vzhledem k tomu, že sem jezdím docela dost často, už já nevím, třeba asi nějakých 20 let, to je můj táta, tady má hokejovou školu v létě. Takže tady mám hodně známých, tak mě oslovil už v loni, ale to znova, jestli bych si nejel za ně zahrát za Mariánky na exibiční zápas a vlastně ještě proti Plzni, kde jsem taky působil, tak samozřejmě tady to neodmítnu a rád si takový zápas zahraju. Mariánské Lázně se mohou pochlubit již v pořadí třetím exibičním utkáním za účasti slavných hokejových hvězd. První utkání bylo mezi HC Energie Karlovy Vary a HC Škoda Plzeň. V loňském roce to bylo to samé utkání, jako je dneska, takže to už dá se říct po třetí v průběhu tří let. Za tým HC Mariánské Lázně nastoupili bývalí mariánsko-lázeňští odchovanci. Bude hrát Martin Konfer, Standa Česal, Lukáš Fajkus a další, kteří dlouhodobě v Mariánských Lázních v hokejovém týmu působili a v současné době buď pracují ve vedení klubu, anebo vedou mládež. Zajímalo nás, jak aktivní jsou současní i bývalí hokejisté dnes. Tak já jsem dal KHL letos za Medveščak Záhřeb. Bohužel jsme nepostoupili do playoff, takže už mám po sezóně už asi dva týdny mám volno. Takže se tady snažím udržovat a zajedu se na dovolenou, odpočinu si a začnu se připravovat na další sezonu. Dvakrát v týdnu, pokud mi to čas dovolí, teda, tak si chodím zahrát do Letňan s klukama, co tahle už taky skončili, tak... To je jediný taková moje aktivita, co se týče kolem hokeje, víceméně. No. Já jsem tady působil 3 roky jako trenér mládeže a asi celkově 5 let jsem tady bydlel, takže a vlastně do dneška jezdím za kluky za Bečko Mariánských Lázních si občas zahrát. Mariánské Lázně byly vždycky známe tím, že sem rádi jezdili hráči Kladna a Škody Plzeň, takže ty dlouholeté vztahy, které tady byly kdysi dávno založené, se snažíme obnovit, tak aby naše mládež měla možnost se s těma osobnostmi tady týkat a hlavně, aby jsme je získali pro prezentaci hokeje Mariánských Lázní, co se týká mládeže. Poděkování patří všem, kteří exhibiční hokejové utkání jakkoliv podpořili. Já bych velice rád poděkoval skutečně městu Mariánské Lázně, jak k tímhle tým akcím přispívá, samozřejmě zvlášť sportovní komisi a také správě městských sportovišť, které nám umožňuje skutečně takovou akci v takovém rozsahu připravit. HC Škoda Plzeň vyhrála nad HC Mariánské Lázně 7-3.